Máme po utkání s Viktorií Plzeň, kdy otroci podlehli plzeňskému celku 2-3. Dané, jak bys si zhodnotil celkově to utkání? Tak já myslím, že z naší strany to bylo dobrý. Škoda, prostě dostali jsme laciný góly, nadřeli jsme se na další zbytečně, v druhém poločase jsme byli zataženi, jo, to byl asi největší problém, že jsme byli moc hluboko, no. U toho prvního gólu, jak bys, myslím, Hradce, jak bys ho popsal? Bylo to v 7 minutě vyrovnání, jak jsi ho viděl? Tak já jsem tam čekal, vlastně Roman Hubník tam nějak haproval s tím míčem, tak jsem čekal, jestli mu to neskočí. Vlastně Franta Rajzola běžel dopředu, už to nečekal, že by to mohl si pustit, tak jsem to přečet a já nevím, myslím, že Emiroj jsem to tam dával na střelu a pak Alda to tam dohrál krásně. A ten druhý gol, to byla opět krásná souhra, kterou zakončoval Emir Halilovič a vyrovnal na 2-2. Tak to bylo zase nějak ze středu, tam jsme vyhráli souboj na středu a tam už to byla nějaká prostrkávačka. A říkám, škoda, prostě bylo to laciný branky jsme dostali, mohlo to být v klidu, třeba se to udržet takhle, no a 3-2. Ačkoliv dnes jsme nevyhráli ani nebodovali, ten výkon vypadal dobře, fanoušci ho odměnili potleskem, můžeme se dívat do budoucna s nějakou nadějí? Tak já myslím, že tady byla výborná atmosféra, tlačili nás dopředu a my jsme za to vděční a hráli jsme dobře. Ale nevím, říkám, škoda, prostě my musíme i z Plzní, prostě musíme bodovat, až to je Sparta, to je úplně jedno. Prostě my musíme dělat body a jedno, jestli hrajeme dobře nebo špatně. Díky moc a hodně štěstí dalších utkání. Děkujem.